A ještě čau, já vás vítám u dnešního videa a pro dnešní video jsem si připravil, že vám ukážu, jak zmenšit ping ve Fortnite. Jinak určitě budu moc rád, když na tohle video hodíš like či odběr pro další videa. A nebo jestli mě chceš podpořit, můžeš si dát do support the creator můj kód, do EU a budu mega rád. No nic a pomalu začneme. První krok, co je dobrý, je takzvaný Ethernetový kabel. Ten kabel vám vlastně... Udělá to, že vám přímo ten internet jde do počítače a nejde přes vzduch. A určitě vám to třeba z 30 pingů udělá 20 klidně, bez problémů. Jde hlavně o to, že ten internet a všechno je stabilní a vlastně není tam žádný problém. A tak je to dobrý pro konzole, protože konzole mývají většinou větší ping a, a vlastně ten Ethernetový kabel tam dokáže ho zmenšit. Jako další věc je DNLS server. Ten vám vlastně najde nejlepší pro Fortnite. To se dělá tak, že dáte cmd, příkazový řádek, a tady napíšete, tady napíšete ping, a napíšete 8.8.8.8, znova napíšete, počkáte až se to dopíše, dáte ping, 1.1.1.1, a ukáže vám to teďka dva pingy. Tady mi to ukázalo minimální 4, 14, maximální 14 a průměr 14. Ale tady mi to ukázalo minimum, minimum 7, maximum 9 a průměr 7. Takže, jak vidíte, 7 je určitě lepší než 14. A je to o 100% lepší. Takže 8.8.8.8. Jak ale nastavit ten lepší ping? Dělá se to tak, že jdete tady, máte internet kliknete pravým, dáte otevřít nastavení sítí a internetu, tak vyskočí vám tohle okno, vydáte Ethernet, dáte změnit možnost napájení, tohle zavřete, dáte váš internet, dáte pravým vlastnosti, kliknete na protokol IP verze 4, dáte vlastnosti a tady dolů nastavíte vlastně ten DNS server, který vám vyšel nejlépe. Mně to vyšlo osmičky, a záložní, kdyby se něco, kdyby přestal prostě fungovat, nebo něco, tak je 8.8.4.4 pak dáte OK a zavřít tak jako další důležitá věc, co je tak třeba když si pouštíte v pozadí uh, třeba film, nebo hudbu, tak to strašně žere takže jestli třeba hrajete Fortnite a chcete zmenšit zrovna ve Fortnite Pink tak si vypněte věci, co prostě do pozadí nepatří. To znamená, že kliknete na tohle a povypínáte tady zbytečnosti, jako je Epic Game Launcher, nebo je Chrome, jestli máte zrovna otevřený a prostě blbosti v pozadí. Tak, jako další věc, je, že dáte Windows tlačítko, dáte procento a napíšete TMP a procento. Otevřete tady tu složku, a tohle jsou uh, vlastně soubory, které absolutně jsou nepotřební a jen vám zbytečně žerou prostě ping a všechno. Takže dáte delete a smažete všechno, co půjde. Je to prostě nepotřebný. Tak, potom dáte potom dáte Windows R a tady do toho, do té kolonky spustit napíšete prefetch. A dáte OK. To je další složka, tady dáte pokračovat. To je další složka, co vám tady zase ukládá úplné blbosti. Takže zase všechno smažete, co půjde. Tak a dáte dělit. Jsou to dočasné soubory, které vám zbytečně všechno žerou. A jak říkám, jsou dočasné a dají se prostě smazat ani se tomu kompu nestane. No nic, tohle bude asi z tohoto tutoriálu všechno. Děkuji, že jste se na něho koukali. Je to vlastně rychlý tutoriál, nechtěl jsem to nějak protahovat a tak dále. A určitě budu moc rád, když hodíte na tohle video like, odběr a asi se uvidíme u dalšího videa. Mějte se krásně a zatím. Čau čau.